Na modelu si předvedeme sekvenci úkonů při rozšířené resuscitaci prováděné dvěma zdravotníky, lékařem a záchranářem. Po příjezdu na místo náhlé zástavy oběhu převezme lékař resuscitaci od laiků, záchranář zajistí monitoraci elektrické aktivity srdce, v případě potřeby defibrilace připraví přístroj a napokyn lékaře provede výboj. Ihned po defibrilaci se pokračuje 2 minuty kompletní resuscitací bez zjišťování rytmu. Zevní masáž srdce přebírá záchranář, lékař provádí umělou plicní ventilaci, mezidobí, kdy s postiženým nedýchá, si připraví pomůcky a pacienta zaintubuje. Zevní masáž srdce by se pro intubaci neměla přerušovat na déle než 30 sekund. Napojením pacienta na automatický ventilátor si lékař uvolní ruce pro další činnost – podání léku. Základním lékem je adrenalin, který se dá, pokud není k dispozici žilní vstup, podat rchání rourkou do plic. Základní dávka u dospělých je 3 mg naředěná vodou na injekce do objemu alespoň 10 ml. Po 2 minutách resuscitace následuje kontrola srdečního rytmu. Při pokračující fibrilaci komor je indikován další výboj. Lékař převezme zevní srdeční masáž, záchranář připraví defibrilátor a aplikuje výboj. Po uložení elektrod záchranář opět převezme zevní masáž srdce, lékař zabezpečuje vstup do cévního řečiště. Dále probíhá resuscitace v algoritmu pokračující resuscitace, podání léků, defibrilace až do úspěšného obnovení spontánního oběhu nebo ukončení resuscitace pro neúspěch. Jde o vysoce koordinovanou činnost vyžadující dokonalý nácvik. Celá sekvence jednotlivých úkonů musí být provedena co nejrychleji a přitom správně. Podmínkou je mít vždy připravené a funkční vybavení, svítící laryngoskop, tracheální rouky se stříkačkou na nafouknutí manžety a pomůckami na fixaci, ruční dýchací přístroj s filtrem, doplněné léky, ventilátor s plnou tlakou lahví s kyslíkem, defibrilátor s funkční baterií, elektrodami a gelem. Tým musí být dokonale sladěn, jinak se z život zachraňujících postupů může stát fraška.